odkazem zaregistruj se, nicméně já už účet mám, takže si rovnou přihlásit. Podíváme se, jak to vypadá vevnitř. Samozřejmě se můžu podívat i na telefonu, můžu se podívat i na tabletu, dle libosti. Když jsem se dostal do svého účtu, kde jako první vidím přehled věcí, které můžu dělat v aplikaci, které už tam mám vytvořené. Nicméně pokud se registrujete jako nový uživatel, tak tam neuvidíte zatím nic. Takže první, co chcete udělat, je vytvořit novou studii, co se dá odkazem vytvořit novou studii v menu, kde si vytvářím novou studii. Studie říkám tomu, když chci testovat jeden konkrétní problém. To znamená, chci otestovat formulář, tak si pojmenuji studii formulář a studie pak obsahuje jednotlivá měření. Já si tedy formulář pojmenuju, já si teda budu testovat například firmní web, takže napíšu firmní web. Nastavím si délku měření, kterou nechám nekonečnou, to znamená, že budu měřit do té doby, dokud neřeknu dost. Nicméně si můžu i nastavit například 15 minut, 30 minut a měření se po té době samo ukončí. Kromě webu můžu testovat i konkrétní obrázky nebo screenshoty. Pokud si vyberu jako obrázek, samozřejmě musím nahrát. Nicméně já si beru web, zadám jeho adresu, vyberu si, že jako výstup chci obrázek, to znamená, že uvidím screenshot s heatmapou a video, kde bude obsahovat data, která si vyberu. Může obsahovat data z oční kamery, může obsahovat data z přední kamery, video z přední kamery, zvuk a samozřejmě nahrávku obrazovky. Studii vytvořím a studie se mi přidala v přehledu mých studií. Tady vidím, že už několik mám, vidím, že tohle video už dělám po čtvrté. Nicméně nejaktuálnější studie je tato firmní web. Opět vidím přehled, co jsem si navolil a studii můžu například smazat, nebo můžu říct, aby někdo další měl možnost moji studii vidět, nebo do ní přidávat měření, nebo ji případně upravovat. To dělám tak, že přidám uživatele, jak už jsem udělal, zvolím si jméno uživatele, teda e-mail uživatele, který chci, aby měl možnost editovat a nastavím mu možnost editace. V tu chvíli se mi objeví přehledu studie a nový uživatel, kde vidím, jaké má práva. Tato studie zatím nemá žádná měření, takže zde nic dalšího nevidím, kromě nastavení, které jsem ji zvolil při vytváření. Když si zvolím nějakou studii, kde už nějaká měření jsou, tak samozřejmě uvidím i přehled jednotlivých měření. Do jejich detailů se může prokliknout. Tak, pokud jsem už udělal nějaká měření, tak se můžu podívat na přehled, co tam teda vlastně vidím. Na přehledu vidím, že už mám vytvořené 3 studie. Vidím, že mám přístup k jedné studii jiného uživatele, to znamená, že někdo další mi nasdílel svoji studii, někdo v týmu. Vidím, že už jsem celkem udělal 6 měření a vidím, že naposledy jsem měřil dneska. Ale zde vidím posledních 20 měření, které mám rychlou možnost se podívat. A mám tady možnost pozvat své kolegy nebo kamarády, což velmi doporučuji. Můžu se podívat na sdílené studie, to je ta jedna studie, co nasdílel někdo mě, kde mám možnost, vidím, že se na ní můžu podívat, ale vidím, že už ji nemůžu editovat, nemůžu ji smazat. Poslední věc je stažení klienta, což je aplikace, která nahrává samotné měření. Je to aplikace, kterou nahrávám tohle video, která pak odesílá záznamy na server. Ale o ní si povíme jindy. A poslední věc je nápověda. Pokud byste něco nestihli v tomhle videu, něco vám chybělo, nebo se registrovali a nevěděli, jak začít, tak se podívejte první sem a bude to všechno jasné.